Čau, vítejte zpátky u Filmtoro podcastu, vašeho oblíbeného magazínu o streamovacích službách. Vítám tady zpátky Ondru. Čau. Ahoj, ahoj. Ondro, zase jsme ten podcast nějak trošku flákali v poslední době, takže se nám to tady hodně nakynulo. Aspoň to máme co probírat. a tímto zdravíme Jakuba Šnorberta, jenž se na Linkinu ptal, proč dlouho nějak nefungujeme. Tak už zase fungujeme. Neboj se. Snažíme se pracovat a fungovat. Ale občas nám to práce nedovolí, tak občas buďte trpěliví, ale budeme se snažit to držet třeba aspoň jednou za dva týdny, pokud to dovolí pandemie i jiné povinnosti. Ondro, nebudeme to zdržovat, vrhneme se na to, začneme trošičku těme, teorií nebo takým biznisovým pohledem. Vyšly totiž nové statistiky HBO Max, nový stres, nový nové služby streamovací od Warner Media, Lumeno AT&T. Já myslím, že Warner jsou asi v pohodě, asi spokojenost. No určitě, tak jako daří se těm jejím filmům teď v té pandemické době asi nejvíc ze všech, že jo? nebo ne asi určitě. E, protože vlastně všechny ty tři filmy, které se ch chystáme probrat že jo? v dalších minutách, mají obrovský čísla sledovanosti a to jak doma, nebo převážně doma, tak jako i v těch kinech, kde jdou. Je to tak, vlastně HBO oznámilo, že mají teda zhruba 3 miliony nových předplatitelů, což jsem se koukal, že to odpovídá za poslední dva kvartály, se to vlastně drží a ten nárůst je tam hrozně patrný od toho momentu, co právě začaly zařazovat ty kinofilmy. Oni začínali, pokud se tu v prosinci, s tou Wonder Woman 1984. No a ještě bychom asi měli říct, že to platí na rok, tenhle deal, že to půjde zároveň na ten max, a je to přístupný pro všechny předplatitele. Není tam žádná, že jo, ta bonusová částka, jako je u Disney, jestli se nepletu, uh -huh. byla zamulán, a za, jak se jmenovalo to. Raja a, drak. Jo, raja a poslední drak. Raja a drak. A ještě bude teď za tu kruelu, snad nebo a takhle. Tak tady je to přístupný pro všechny, vždycky asi na ten měsíc, měsíc a půl, že jo, a potom to na čas zase zmizí. Je to vždycky na měsíc, na měsíc kdy to mají společně s těma kinama, a pak ty kina dostávají zpátky vlastně tu exkluzivitu. Jenom pro sebe, a následně to pak můžou zase vrát na tu službu, vrátit někdy po pár měsících. Ten deal platí do konce prosince a v příštím roce se všechno vrací už jenom do kin. Což teda jsem dost vědavý, jestli to bude platit i v tom prosince, jestli scény rozhodnou to prodloužit. Okay. Ale každopádně se zatím počítá, aby takový filmy jako co je za Rock Batman, že jo, Black Adam. Jo. E... Že to už by měli jít jenom do, kin. jenom do kin. Je to tak, ono, že Amerika je víceméně provočkovaná, oni do toho šlápli dost na plný koule vlastně varneři jako velmi rychle začali ustupovat těm kinařům z důvodu toho, že se moc jako nelíbila ta ale ta strategie spát to primárně na tu streamovací službu. Nicméně vidět, že jako diváci si dokážou najít cestu zpátky do kin, ukázali to hlavně u té Godzilla, která má fenomenální tržby vlastně v rámci té pandemie, teďka i Mortal Kombat neměl úplně špatný tržby pandemický. Na druhou stranu u té Godzilla je potřeba zmínit, což se často nezmiňuje, když to člověk čte v článcích, že většinu těch tržeb mají přece jenom z Číny, Což je trh, ze kterého jim plyne podstatně méně peněz, než kdyby to bylo třeba z evropských kin, které jsou aktuálně stále zavřený. Teď pokud se na to, zase se zavíraly francouzský kina. A německý snad ne, ještě prodloužili zavření, tam se plánovalo otevření jako kompletně všeho. U nás podle A... nového výhledu české vlády už kina nikdy neotevřeme. No tak, když dělá ministra zahraničí Florentino Pérez, zakladatel Superligy, tak ono je to pak těžký, že jo? Všimnu si ty podobnosti mezi tím Florentinem a tím ministrem zdravotnictví, tečkon. No, myslíš kůží? No, a to kůží, nebo... <laughs> jako, jako je, je to Andrewsko strašný, prova. no. Takže, jako, obávám se, že český kina ještě nevidíme otevřený minimálně tak do konce srpna. A... Pak přijde třetí, čtvrtá vlna, takže... No, hm? pokud nebudeme provočkovaný, tak určitě. Já jsem teda jako pořád fascinovaný tím, že vlastně Vertical Entertainment, pokud no, se nebudete, no. se ta, uh, distribuční firma jmenuje. Po pěti přejmenováních. Tak stále vlastně jako doufá, že uvede tu Godzilla, o tom Mortal Kombatu se vůbec nemluví, teď se zase přepokárá, že by to teda mohlo být na těch discích v létě, protože to přesouvali z května. Je, v tom takový podívený jako Maglais, moc nechápu, proč ty varneři do toho jako nechtějí praštit a opravdu to jako neposunout všude, ale asi nechtějí jako sázet na ten svůj pořád ještě rozštěpený brand předtím, než to Maxko rozšíří opravdu všude. Což mě přivádí k tomu, co jsem ještě chtěl dodat, že samozřejmě 3 miliony HBO Max může zdát jako by málo. Může se to zdát podobně jako fail, jako měl třeba Netflix teďka, který má jenom 4 miliony nových předplatitelů za kvartál. Ale tam je potřeba fakt dodat to, že Netflix už je všude v tom globálu. Zatímco HBO Max vlastně není vůbec nikde, je zatím jenom v Americe a teprve přes léto a na podzim bude expandovat jak do Latinské Ameriky, tak právě do Evropy. A tudíž tam se ještě jakoby nějaký nakynutí čeká, takže jako oni ty jejich předpoklady, že teďka na, hry navyšovaly na nějakých 150 milionů potenciálně předplatitelů, jako můžou klidně vít, pokud se tahle strategie udrží. Otázkou je, jaká bude kvalita těch filmů, protože já se nebudu držet zpátky, jako mě řeknu, že jako většina těch filmů jsou fakt strašný sračky. A ty, co mohly vypadat dobře, tak ty u nás vůbec jako nešly, že jo? Když to dva z těch čtyř filmů velkých už u nás jsou k dispozici. Hmm. Teď mluvím o Snyderovi a o Wonder Woman. Což můžeme ještě dodat, že Wonder Woman to je taky taková rarita, že jo? Protože ta ženská, co to natočila a napsala, teda příšerně, Patty Jenkins, si dala, si snad podmínku, že třetí díl natočí, jenom když půjde prostě do kin. A teď jako proč ji nevyhodili a nezbavili se jí takhle jako, víš co, pěkně špatný režisérky, oni to radši odsouhlasili. Cesty Hollywoodu a páně jsou nevyspětatelné. No, dobře, no. Tak. Zhruba tak bych to dokumentoval. Na každopádě Wonder Woman 1984 je hrozná a myslím, že jsme ji jednou probrali v podcastu. Jo, a už se k ní asi dále vracet nebudu. A já na to rovnou přehodím výživku. Um, směrem u Justice League, což je takový náš rest, který jsme si chtěli probrat. Ale akorát jsme na něj čekali tak dlouho, že už jsem úplně zapomněl, co se tomu chceme dělat. řešit tu, tu Vídnovu nebo tu, tu Snyderovu? Uh, tu radši tu Snyderovu, ta, <laughs> u tí jsem jenom spal a nebyl jsem u ní vypruzelý tolik. Já jsem vždycky jako byl za stánce Snydera do té doby, než, než začal postovat na sociální síť Vero a to už jsem taky říkal několikrát, kterou používá on a dva další lidi na světě zhruba, že jo? Nebo já jsem o tom nikdy neslyšel předtím. Všichni patří do jeho rodiny, podle mě. Jo. Tak e, přes sociální síť Vero začal postovat neustále nějaký fotky, jako e, takhle to mohlo být, tohle a začal prostě si vyplakávat ten, ten, ten svůj projekt. Připojili se fanoušci, nakonec se prostě ustoupilo a hodilo se to na HBO Max, u nás na HBO Go, nedivte se, že u nás to má jenom 3 hodiny 52 minut a ne 4 hodiny 2 minuty, protože prostě to tady jde nějak rychleji jako to video. Mám to otestovaný. A teď jako ty 4 hodiny, jo, tak já jsem to zvládnul bez usnutí, já jsem zvládnul relativně spokojený. A když jsem to jako pouštěl i svým nejbližším, tím teď mám na mysli svoji přítelkyni a svého bráchu, tak těm se to tak jako líbilo. A vydrželi na to koukat se mnou a poslouchat ty moje neustálí keci do toho, co, co, tam je špatně a co tam je dobře. Mů, můžu to říct i tady, no, tak co tam jako je špatně, je asi 10% z toho, zpomalený záběry. Chor Amazonek je slyšet každých z a 5 minut, když tam teda je zrovna na, na plátně, nebo na plátně, na obrazovce Wonder Woman. Dále jako, jsou, jsou, tam cringe scény, co jsme si mysleli, že jsou natočený už vídnem z těch přetáček a nejsou. Což mě samotného překvapilo, že jako koupil jsem banku, není Víden. Jestli víš, co myslím. Vím. No. A nebo, a nebo ta návštěva v tom vězení za Henry Ellenem. To jsou strašné jako scény tohle. No, já jako mám hrozný problém v tom, že mi to furt přijde, že ten film je brutálně nekonzistentní že jako ano vizuálně nebo audiovizuálně působí tak nějak jako ucelenějc než uh, ta Vídnova Justice League který fakt jako vidíš uh, kterou scénu točil Víden podle toho, že Ben Affleck je tam už vodulej od toho jak chlastá ale tady je to takový fakt jako sjednocenější, ale ten Snyderův jako over the top styl směrem k nějaký jako reklamní vizualitě a těm slow motionům, kdy Aquaman 3 minuty jde a chlé do, do sebe visku za zvuku divný písničky a pak mu do toho ještě hrajou nějaký islandský chorál nebo co, tak já už jsem myslel, že jako zhebnu. To byly prostě pro mě jako třeba první dvě hodiny z těch třiceti, co to má, podle mě. Jako pro mě byly fakt tak nevydržení. To bylo, já jsem měl fakt jako, já jsem na to koukal tři dny a za ty tři dny já jsem to dělal někam na hodinu. Protože se to vlastně nedalo vůbec vydržet. To bylo tak strašně pomalý všechno, ale jako doslova pomalý, protože to bylo fakt všechno zpomalený. Že jsem si říkal, v tomhle tom filmu se prostě za boha nic nestane. A chytlo mě to vlastně relativně až v momentu, kdy vykopávají Supermana a začnou si trošičku pobídat, protože oni si vlastně do té doby vůbec nepovídají. Oni do té doby jako jenom dělají nějaký jako divný pózy a jsou všichni jako zpomalení a něco, něco jako rádoby zachraňují, ale neřeší jako nic podstatného. A teprve když začnou něco řešit, tak jsem se začal bavit. Problém je, že tenhle ten segment měl asi pět minut a pak se to zase vrátilo zpátky. Myslíš, jak řešili, jestli Wonder bude chtít mladšího chlapa? Jo, to mi přišlo ještě docela zábavné. Tak to bylo docela v pohodě, no. A pak už Taky zase... mě to jako spíš nesadilo do té temné vizualizace pana Snydera. Jako. No mi tam přišlo ještě jako v pohodě, když se pak jako baví na té základně jako obruse. A, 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 to je přesně jsou taky ty scény vedle sebe, kdy se jako rozhodují o tom, jako měli bychom ho teda jako vykopat nebo ne. Pak ještě jako to oživení je v poji, to, to se mi líbilo vlastně líp víc než v původní verzi, že tam jako vrátili zpátky tu flashovou linku, že dokáže vlastně ten čas vracet, že se dostane do takové rychlosti, že to, což se pak jako ještě zúžitkuje úplně na, na konci, že jo, kdy vlastně zachrání von celý svět. Uh, přišel mi, že Ezra Miller by tam byl mnohem sesitelnější v této tý podobě No, mně se, se tam verzi. líbil teďko, jako von i ten ne, vlastně. Když Fisher se ti to nelíbil. Ne. Jako v poji, jako já uznávám, že jako asi trošičku chápu tu jeho naštvanost, takže když ti vystříhají tři čtvrtiny tvý stopáže, tak je to trošku blbý. Ale ten kluk vůbec jako neumí hrát. Neumí, no, neumí. Jako, je fakt jako slabý. A hlavně jako furt, jako na jednu stranu ten film jako asi je o něco lepší než ta kinoverze. Ale jenom v tom jako smyslu, že to je opravdu jako soudržnější a trošičku jako řekněme, já nedávět, jako jako Snydera používám slovo hlubší. Spíš že jako je to možná o něco komplexnější v tom jako narrativu, ale ty furt je to prostě banda idiotů v pláštěnkách, co se honí za třema krychlema, jako. No, a dělají nelogické rozhodnutí. A nechají se všechny tři ukrást. A, ček, a čekají jsi... na to, až přijde Superman a zachrání. Ale co je fakt, jak ono přesně, ten Supermanův příchod je furt dobrý. Ta, co se Redepovi do postele, je furt dobrá a strašně sexy. Ember slyšela. Ale bohužel to a... bohužel brát sexy v těch divných bublinách od Snydera. Jo, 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 ale e, ty věci, co přitočil navíc, do toho podobně nezapadají, tak jako nezapadaly ty věci, co přitočil Vídon do té původní verze. Protože zatímco ve Vídnových přetáčkách je Bruce Tlustej, tak tady je zase vyhublej Potom jak ho pustili z té léčebny. Když si spustíš ten konec, jak tam jde z toho svého luxusního domku u nějakého toho jezera otevřít dveře Maršanu Menhantrovi? vůbec se nediví, že přiletěl prostě zelený týpek. Tak je strašně hubený Ale to můžeš zase říct, že uběhl nějaký čas a on mezi tím už jako ztratil, ztratil ty bicáky, který natrénoval na toho Stefan Wolffa. No, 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 jasně, no, ale tak, to je hrozně Ale e, počítal teda Snyder s tím, že si vybrečí další díly, tak se spustila teď kampaň Restore the Snyderverse, která furt trvá a nějak Make Ben Affleck Solo movie zase další. No, furt to trvá, no, otázka je, jak se k tomu postaví borneři, protože chystaný Flash má být úplně zase jako reboot všeho. No já musím říct, že teda mě tato ta kampaň jako Restore Snyderverse začíná strašně iritovat, hlavně protože ty fanoušci jsou fakt jako brutálně toxický a je to extrémně otravný, jakože vlastně jsou, vlastně každý ten post, který zaregistruješ na těch sockách, je opravdu jako agresivní vůči těm Warnerům a jakoby ty lidi se tváří, jak kdyby jak kdyby ta franšíza byla jako jejich. Jako, no. Prostě jako není. Jako, jako ten, ta franšíza nepatří ani Snyderovi. To je jako studiový rozhodnutí a jako těm Warnerům do toho nikdo jako nemá co kecat. Vlastně ty lidi můžou být jako rádi, že... Že pustili tohle ven, že? že to, že to jako dali ven a stejně to udělali jenom jako proto, že potřebovali mít nějaký obsah na tu streamovací službu a věděli, že jim to udělá nějakou kampaň. A když si to člověk dá do nějakého kontextu, že vlastně ta Liga Spravedlnosti ani nebyla tak úspěšná na tom Maxku, pořád je to jako třetí. třetí jako a může filmu. být čtvrtý, že jo, brzo vzhledem k, nástupu Mortal Kombatu, který si říkal, že teda ještě nemá čísla. Ještě nemá, no. Ale podle mě půjde taky nahoru. Ale co jsem chtěl říct ještě k tomuhle tomu tématu, jako toho toxického fanouškovství, jestli to tak asi se dá říct. Tak já jsem asi, já nevím, v 35 různých skupinách DC -čka na Facebooku, jako k, eh, insiderských, jak ke všem těm seriálům, jako jsou, teda k těm zajímavým, jako jsou Titáni, Doom Patrol, byť teda druhá sezóna, jako je hodně zlá. Superman Alois, Stargirl a další. To vede jeden sympatický týpek, Lenz Ausfresner, nebo jak se jmenuje, je to nějaký prostě frajer, nějaký stavební inženýr, co staví mosty tam na východním pobřeží, ale má přístup k mnoha DC jako a Warnerovským těm informacím. Tak kdykoliv on tam třeba něco zveřejní, nějakou jako novou zprávu, třeba jako první přišel s tím e, recastem toho Henry Allena do, do flashe. že Ron Livingston, ten, co hrál v tom e, Bratrstvu neohrožených, bude hrát Henryho místo Billy Kradapa, který odstoupil, mm. protože točí ten seriál s Jennifer Aniston, jak se to jmenuje, na Apple uh, Morning Show. Morning show. E, tak prostě se tam sesypali idioti Restore the Snyderverse úplně jako k irrelevantní informaci k tomu a píšou to všude. A vyšel nějaký prostě i mým kde bylo oznámení toho nového kapitána Ameriky s Anthony Mackiem a jako všichni ty Marvelové jako jo, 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 nový film a vedle toho bylo nějaké oznámení z toho Flasha a zase jako Restore the Snyder Jak se liší ty fandomy, jako ten Marvelovský a ten DCčkovský. Zatímco v Marvelu mají všichni radost z každého nového rozhodnutí, nového oznámení. Tak tady se teď jak jako rozbilo to fanouškovství na to, že jenom prostě šitujou Warnery za všechno, co udělali. A mě to taky začíná už docela jako líst Jako je tam vlastně jako, že jo, jako divný, že to říkám já, že jako občas jsem fakt jako extrémně negativní, občas především jako vůči Snyderovi, ale jako tohle je takový ten jako extrém, kdy jako už já si říkám ty to je trošku jako moc a že jako hlavně jako není důvod k tomu jako hejtění. Já si myslím, že jako vlastně ty Warneri jim dali všechno, co jako chtěli. No. Když si člověk vezme, že tomu Snyderovi dali 60 míčů na ty dotáčky, které byly mimochodem úplně stupidní, jo? vy se jako třeba ten dovětek, ty Justice League, který je tam úplně k ničemu, má to asi 8 konců jako pán prstenů, akorát to nemá rozsah pána prstenů. A nebo Last Jedi, taky měl 8 konců. No, no. na to konto jsem chtěl říct, že samozřejmě jako frustruje na tomto nejenom ty fanoušci, kteří jsou hrozně jako agresivní, ale i to, že vlastně ten Snyder mi přijde, že tím jak jako na to nereaguje tak to kolikrát hrozně podporuje, že on vlastně konstantně to živil těma dodatečnýma fotkama, těma videama a vlastně podněcuje tu nenávist vůči tomu studiu mm. a i teďka jako se vlastně vůbec jako nevyjadřuje, nebo když už se k tomu vyjadřuje, tak je jako takový přesně jako hrozně kryptický a, a, vlastně srabácký v tom, aby fakt jako těm fanouškům řekl, hele tohle je prostě fakt konec, já už se s tím jako nechci zabývat, ale furt jako kolem sebe buduje z nějakého jako spasitele, mu oni něco zkazili a to v těch jako lidech hrozně jako podněcuje tu nevoli a tu negaci jako vůči tomu studiu. A je to hrozně jako pak jako frustrující. A je to velký rozdíl oproti tomu Marvelu, kde se mi jako taky spousta věcí nelíbí. Ale ve výsledku vždycky jsem vlastně spokojený, protože mám pocit, že ta fanbase je mnohem víc jako schovývavá no, nebo taková jakoby, jako líp naladěná. No. Taková rodinnější, no, nebo jak to říct. Ale vyjádřil se k tomu hele nedávno poměrně za měsíc a něco má být ta armáda mrtvých na Netflixu, kterou natočil Snyder a je to začátek taky nějaký desetidílný série, nevíme ještě kolik až má být prequel seriál, prequel filmy a on řekl tak jako hodně rejpavě, nečekejte u tohohle prodlouženou verzi, protože to je prostě moje původní vize, to co vyjde a to je jako zbytečný, že jo, tohle je, je to úplně jako to je prostě kopání jako do mrtvol to je fakt kopání do mrtvol který jenom jako ty lidi jako v tom, že on je nějaký vizionář. Prostě není. Jako ty jeho filmy jsou v pohodě, v nejlepším. Jako, ale jsou to ne, především ty DC věci. To jsou prostě vykrádačky Millerovských komiksů. Nic no, jiného. Tak, tak i na konci, že o filmu stojí Batman s, se zajatýma mutantama. No, no jako, jako... vážně tam jsou? co to zkus znova jako, pustit. Hlavně já prostě nevím. Já prostě nemůžu říkat vizionář někomu, kdo prostě vzal třístovku od Millera a natočili záběr po záběru. Pak vzal prostě vočmeny od můra a vykostil to o jakýkoliv myšlenkový přesah, co tam ten můr měl a že jich tam má prostě tři prdele. A udělal z toho prostě jenom obrázkou krásnou ikonografii, ve který samozřejmě nějaký ty myšlenky zůstanou, protože jako ten můr tam toho má tolik, že se to jako nemůže zbavit při nejlepší vůli. Ale Snyder je prostě povrchní vypravěč, který ještě k tomu má velký problém vyprávět, řekněme, v nějakém jako rytmu a tempu, který by bylo jako snesitelný. A tváří se, že to, že to je tmavý a že je to jakoby pomalý, respektive rozvláční, že to je jako správně. Ale to není žádný jako Terence Malik jako rozjímavý. Prostě on točí povrchní kraviny pro popcornový lidi. A ty lidi se teď tváří, jak kdyby točil nějaký jako mistrovský díla pro intelektuály, což je prostě absurdní. No a hlavně bohužel i on podporuje takovou tu, já nevím, myšlenku nebo naivitu těch jako hrozných odborníků, který si teď díky tomuhle debilovi myslej, že DC Comics jsou prostě jenom tmavý, neskutečně tmavý věci, depresivní. A teď jako kvůli tomu se spustil zase hate na Gana a na tu jeho novou Suicide Squad, která je ale přesná kopie těch osmdesátkových Suicide Squad. A Úplně navíc, přesná. A, a navíc je hodně jako ty, jako ta chystaná adaptace Suicide Squad, teďka ta herní. Že jo, má takový no. velmi podobný vibe. Jako. No to je pravda, no. Jako a vyjde to rok po sobě, že? No, tak... že evidentně jako hodně je to jako k tomu. A, no, a takže jako já doufám, že se to už v průběhu dalších měsíců do premiéry toho Suicide Squad případně nějak uklidní. A jak Suicide Squad, můžu říct jenom jediný. Nom nom. <laughs> <laughs> Hent. Hent. Vynikající. Takže my se těšíme na ty další DC filmy. A já... Byť se mi teda tohle nakonec jako svým způsobem líbilo a říkám s přítelky, jsme koukali na všechny ty DC filmy chronologicky, nakonec nám tohle přišlo i jedno z těch lepších. Ale jako já uznávám, že tak... je to určitě lepší než ta kino verze. Uh, víš, že já třeba nejsem velký fanoušek Shazama, který se mi no, fakt, tak to... fakt jako hodně nelíbil. A, a to se právě snažil o tu komedii, kterou se snaží trošku dělat Marvel, že jo, a taky mi hmm. to jako takže to není jako o tom, že no jasně, bych, no. bych o to chtěl Marvelovky, těším se třeba na Black Adama, vlastně se docela těším na to Flash, být ten musket je pro mě prostě a Christina Hudson to je taková blbá kombinace, no jako je to takový to, jako to, ale prostě Michael Keaton Michael Keaton je tahák, Michael hak, Keaton je jako a vlastně jako já chci, aby ty DC filmy byly dobrý hmm. ale nepotřebuju tam mít tuhletu jako konstantní negaci vůči jako nějakýmu studiu který toho do toho lé svoje peníze. A úplně mě teda poslední věc, se k tomu dodám, mě teda strašně trigruje Krysterio, který prostě musí nastoupit. Pán, co napsal Rise of Skywalker, jako to je člověk, který měl jít a zalíst někam do kanálu. Přepsal Rise of Skywalker z toho relativně dobrýho na to, na to co vyšlo. Jo. Zám, že on bude že to předělávali na place, že konstantně že to, předělávali to s Ebremsem ještě. Ale jako pán, co udělal Rise of Skywalker je tím jako pod tím podepsaný, aby pak prohlásil, že hrozně chtěl, aby odmazali jeho jméno z Justice League z kinoverze. Jako sorry, to je prostě bullshit, jako. No, tak můžu jenom na závěr teda našeho povídání o Snyderově Justice League asi odbočit eh, ohledně tedy a doporučit teda přečtení si komiksový adaptace původního scénáře Rise of Skywalker. Duel of the Fates, která je fakt výborná od nějakého prostě týpka, co to udělal doma na koleni. Je to strašně krásný. V podstatě jako by to zachránilo sequelovou trilogii. Lepší než nic. Můžeme dál? Tak e, další z těch nejvýdělečnějších filmů. Vlastně ten vlastně vůbec nejvýdělečnější je Godzilla versus Kong, kterou jsme teda oba dva viděli před měsícem, jestli se nepletu, že jo? Koncem března. No, už to tak bude, no. A já jsem to úplně, taky už jsem to teda dost vytěsnil. A já jsem na to teda, v tomhle případě jsem usnul já u toho, ale asi to bylo fakt únavou, ne, že by mě to jakože nebavilo. A nakonec jsem to dojel a mě to přišlo v pohodě, akorát prostě, když se ještě nebaví dvě ze tří hlavních dějových linek, tak je asi něco taky napůl špatně, že jo. Tak jako vlastně já jsem se dostal u tohohle filmu do té fáze, u který podle mě byla spousta lidí už u té Godzilla 2, že, jakoby jsou takový ty dva z nesvážených kmeny, že jo, jsou lidi, kteří mají rádi třeba Godzilla 1 od Edwarda, hmm. která je taková jako pomalejší, vlastně tajemná, že jo, Godzilla tam není moc vidět je to hodně snímaný ze spoda, jako z pohledu těch lidí, že si máš připravit opravdu jako mravenec, který nemá žádnou důležitou úlohu v tom světě a vlastně seš jenom divák vlastně toho, co ty monstra dělají a že ovládají tu planetu oni. Potom, že jo, oni to s tím Kongem na ostrově Lebek trošku svědčili do toho, že to je teda ta velko monstrózní akce s těma příšerama. A ty jenom ty lidi začali by jako, no my jsme jako vlastně chtěli, aby to bylo jako víc ten Kong, ale teď začaly být jako, že už je to vlastně moc debilní a že je to moc jako over the top. Mně se třeba hrozně líbila druhá Godzilla právě v tom, že už byla totálně jako mayhemová, že, no to byla, že no. máš prostě rodana, byla... máš motru a je to úplně totální šílenost, ve kterým si prostě dává dotlamy tyho mimozemský elektrický drak. Jako už tam opravdu chybí, ten save motra moment. A, ale, no. ale jakoby tady... U toho Godzilla vs. Kong už jsem se dostal i přesto, jsem fanoušek jako Adama Wingarda a hodně můžu jeho The Guest nebo You Are Next, tak teda právě protože že tady mě ty postavy už vůbec nezajímaly, tak to, jak hrozně dlouho čekáš na tu akci těch příšer, tak už jsem se nudil. No já na půl souhlasem mě nebavilo. Nejvíc mě nebavilo putování tyho milý Bobby Brown. Briana Tyree Henryho, jmenuje se tak, že jo. Který, ten tlustý? ten, černý ten, a tlustý. Ten černý tlustej nebo ten Ne, ten černý tlustej. ten mexický tlustej je zase někdo jiný. To je ten, jak jsi říkal, že je z Deadpoola 2. Tak to mě nebavilo tohleto. A pak, když tam byl Skarsgård, mladší, je to Skarsgård mladší tady ten, že jo? Je to Skarsgård mladší. To je syn Stellana. Nejstarší. Aleksandr. Nebo druhý nejstarší. Ne, druhý nejstarší. Nejstarší je Gustav, pak je tady ten. Aleksandr. A pak je, A pak je, pak je, pak je to. A pak, pak je clown. Jo, pak je to. A Gustav, to je ten, to je ten sprokletý zase. Jo. Ale no, no, dobrý, já jenom abych se A zorientoval. A Stelan, to je ten, jak říkal, že když nebude mít obočí, vyhraje Zlatý Globus. Že mu to řekl Forman a vyhrá Zlatý Globus za Černobyl, měl obočí. té je ten, co uh, jel točit na barvený ptáček pro Marhola, jenom protože spolu kdysi chlastali a chtěl znovu zachlastat. Jo, jo, jo. A taky je to doktor Selvik vlastně. No vidíš, tak jsme si schrnuli a nejslavnější žijící švédský herecký rod. A můžu teda říct, že ten Alex, byť jako je to asi herec dobrý, jinak, mě teda uh, ty sedmilhářky, nebo jak se to jmenuje, kde hraje a mlátí Nicole Kidman, nebavili. Jmenuje se to tak. Jo, ale jsem to neviděl. No, a hra, mlátí tam Nicole Kidman, no. Hm. Hm. Tak mě to jako nebavilo, ale on za to nějaké ocenění dostal. Ale jako ve filmu se vybírá čím dál tím horší věci, jako kde ne, nemůže nic ukázat, kromě teda toho, že je Namaka, což ukázal v Tarzanové. To znamená, říct, že jako on je v těch filmech vlastně strašně matné, Mně přišel vždycky nejzajímavější vlastně v TrueBlood. Jo, vidíš, no, což... no to jsem. Možná co, mohl co, což byl ten seriál, že, který mu udělal kariéru a který, na kterém tady byl taky založený na tom, mimochodem, že tam každý Sixpack. No. Ale tak ta jeho linka, jakože je nějaký strašně vzdělaný doktor, asi chtěli odkázat na ten Marvel tím, že ta je doktor v Marvelu, tak bude doktor tady. A letí za svojí bývalou ženou, která je mimochodem hrozně ošklivá. Rebeka. Já mám Rebeku Hol docela rád, ale problém a... je, že prostě tady jsou všichni tak strašně matní a nezáživný že už ti tam opravdu zůstane jenom ta obří opice, který aspoň si jako máš tak nějakou tendenci se chytit, protože nevím, jako jsem aspoň trošku zajímavá. Čím, no jako. dobře, a tak tady ty se potkaj a pak ještě bojují proti Aize González a jejím jako desítkám týpků, který vůbec nevím, kde se tam vzal po chvíli. Teraz to za tě, nepochví, tě, je předtím, nějak jako podivně umře, jako no, takový no, jako no. A me, mezi tím tak projdou jako důtou zemí. A tam mě to přesně jako bavilo, v té zemi. Protože to je tak neskutečná píčovina a já lituju lidí, kteří fakt věří, tomu, že je země dutá nebo placatá nebo jakákoliv. Ta, tam je podle mě jediná škoda, že oni jako, že jo, na jednu stranu mě irituje, že oni tam jako na, už šli hrozně over do top do těch jako sci-fi prvků, no. že, jo, že vlastně ani Godzilla 2 není takhle jako sci-fi hardcore, že jo. Je jako furt to máš jako nějaký kontejnery na ty monstra. Ale, ale je tam už tam, jako o týdu to zemřít? to tam je. v té dvojce. To tam je, ale nemáš tam jako tyhle ty jako sci-fi vozítka, které vám můžeš cestovat do středu Jo, země. jo, jo, takhle, no. A na prostě jako vytáhli úplně nějaký sci-fi vozítka, o kterých se předtím jako vůbec nemluvilo. Je tam samozřejmě strašně zlý kapitalista, protože kapitalismus je zlý. Zároveň se to ale jako furt to jako kadí mramor, že jo? Že jako tam není dost toho humoru, aby si jako řekl, tohle je přece úplná jako chujovina, ale je to tak blbý, až se tím jako bavím. On je to furt tak, že se to snaží jako držet nějakou rovnováhu idiotský zábavy a furt se to snaží být ještě jako o něčem. A ve výsledku je to podle mě absolutně o ničem. No je fakt, že se to snaží být občas bohužel vážný, no. No. Což k tomu moc nesedí. A jako ale dočkáš se tam aspoň několika potvor, což jsem byl sakra rád za všechny, co se tam objevily. Ale co mě tam ještě jako vedle tady těchto těch debilních linek těch lidských postav, které jsou fakt, začínají být hodně zbytečný v těchto filmech. A bohužel s tím začal už Emery, když tenkrát jako v jeho Godzilla byla, tam byla Godzilla, tady byl Godzilla v tomhle, mm -hmm. tak v té Godzilla byla na plátně kolik? Sedm minut čistého času. A jinak tam pobíhal ty, jak se jmenuje, Matthew, Broderick a, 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 Jean Reno nemocnice na Homolce, tyjo. A jako bylo to taky nudný je sledovat. Ale tady, tady jako, když se ten film jmenuje Godzilla vs. Kong a oni si dají podržce dvakrát jenom. Oni mají, Málo. Oni mají, oni mají souboj na lodi, že jo. No. A na který mnohem čeká, se 40 minut. No. Absolutně nekonečných 40 minut. A, a hlavně se mění ta jejich velikost, že jo. Nejdřív je větší než loď, ten Kong. Pak na ní stojí. Pak je zase větší než ta loď, když plave. A pak v tom městě 10 desetkrát větší než paneláky. A oni pak mají, no, jako pak mají ten jeden souboj, že, ve kterým Kong vyhraje, že jo? V, podstatě, nebo tak, no, ale... v zásadě, no a pak a, prohraje. A pak, pak prohraje, že jo? A pak se spojí proti Mecha Godzilla. Jo. Spoiler. Jo. Ona vůbec nebyl vidět, nebo on vůbec nebyl vidět Mecha Godzilla v tom traileru no. totiž. Ale jako vlastně jako jediná zapamatovatelná scéna z toho, to mi fakt opravdu přijde jako asi všem, že v, si ve se o tom mluvilo, vlastně ten neonama osvícený Hong Kong je jakoby prostě jako dobrá, dobrá akční sekvence. Ale bohužel se tam vždycky jako na ty lidi. A já jako, jestli jsem zjistil jednu věc, tak já jako už absolutně nedávám milý Bobby Brown. Já, no, já jí jo, prostě úplně já jako jí bytostně... taky úplně nesnáším. A vrátíme se k tomu ještě jako určitě jako v nějakém podcastu, jako budeme asi uděláme speciální podcast herečky, který už nemůžu ani vidět. Protože já mám pocit, že teď jako všechny tyhle ty jako mladý holky se z nich jako nějak snaží udělat nějaký jako hvězdy, ale oni berou role, ve kterých jako fakt nemají Vůbec to hrát. A je to úplně o ničem. Jako celá ta její linie je fakt jenom stupidní, takový ta konspirační linka s Černochem, co dělá nějaký stupidní podcast. Jako my teď. Jako my, přesně tak. Což mě irituje, prostě. Uráží mě to. A prostě nějakého důvodu se dostanou do toho Hongkongu, že jo? Nějakou tou dráhou. Jo, no, to jsem úplně... taky úplně nepochopil. Ale úplně si říkáš, jako proč to tam je, i mě to přece vůbec nezajímá. Mě by mnohem víc zajímala ta linka, OK, snažíme se dostat Konga do středu země, protože tam je jako doma a po cestě jako zjistíme, že je, oni mají Mechagodzilu, to je ale Pruser. Mimochodem, ne, pochopil jsi, jak funguje jako nabíjení Mecha z no, hlavy krále Kidoraha. A hlavně jsem nepochopil, já jsem myslel, že je i Mecha ne, není. Já myslím, že určitě. Proč se nevyrobil Mecha když, ho, když měli hlavu Kidoraha? Já bych spíš, no já bych hlavně pochopil, jako, že nabíjejí Mechagodzilu z mozku Kidoraha, ale oni ho nabíjí z lebky. No a hlavně ne... tu hlavu, tu hlavu měl Charles Tanšim, Charles Dance. Který, který tam vůbec není na jedno. Který podle mě bych řekl, že, že i na je to moc retardovaný. A, a, a druhá věc, jako jediná lidská postava relativně jako normální byla ta, který, co hrál ten, jak se jmenuje, Kylo Rainer. Ne, počkej, tak se jmenuje ten Green Lantern. Kyle Chandler se jmenuje ten herec, že jo. Dobrý. Mě se hl... Nevím, proč se mi to vždycky plete. A hrál odsetý tý, tý... milý byl tam, byl čistýho času dvě, tři minuty, takže neměl co zkazit a byl proto tak dobrý. To tam na začátku, když mu jednou zavolal a na konci, když, když jí potkal. Když jí potkal, to no, no, a, no. a to stačilo, naprosto to stačilo. Eh, na druhou stranu, aby jsme se tomu filmu nekřivdili, tak na ten problém s těma postavám měli všechny ty filmy. Zatím. Ale tady mi přišlo, že. No, ten konk ne, podle mě. Ten mě, tam mě bavili snad všichni, tějo. To je pravda, tam je totiž potřeba dodat, že to mělo Toma Hills s obří katanou a plynovou maskou, jak krajím pterodaktyly. Pteranodon. Pteranodonty. No, a, hlavně to, a hlavně to mělo Bree, která tam byla taky snesitelná. No, a ony... JC Rileyho, co tam byl úplně výborný. Pro jako třeba u té Bree se mi ještě líbilo, že tenkrát, že oni udělali jako tu variaci na klasiku jako King zachraňuje blondýnu. Což mi přišlo jako sympatický, že se snažili jako za ten klasický příběh naroubovat vlastně do něčeho nového. A, a byl tam samo L. Jackson jako strašně drsná opice. Jo, no a chovalo Já, se... A... Teď, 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 jsem, teď jsem řekl tady rasistický joke. Ne, ale, to bylo, ale... ale by to bylo opice versus opice. No, jako bylo, že A, a hlavně, jen. hlavně Jackson, že jo, se, se choval jako ten e, z Apokalypse, jak se ne. Ten tlustý. No, Marlon, ten tlustý, Marlon, Brando. Marlon Brando. tak. A jako tak jako bylo. Hlavně, a hlavně jako i, I ten vizuál byl jak apokalypsa, jak tam hořel, no, hořel tak, ty pralese. No, tak to bylo jako se, sedmdesátky, no, že jo. My no. že jo. Ale já si pamatuju, že tam byl tenkrát ten záběr, ale tam byly přesně ty záběry typu velký detail na odnosu na no, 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 na Konga. A pak byl přesně na, na Jacksona. A bylo to fakt jako, že opravdu teďka děláte jako rasistický shoty, jako opice versus opice. A to podobně rasistický shot byl i v Pomstě Situ když byl záběr na oči generála Grievousa a pak obyvaná, to byl antikyborgovský, kyborgovský zase, <laughs> to se uh, ale, jako... ale hele, tak jako, konečný verdikt za mě je, že mě to bavilo. Nakonec jsem to dokoukal a kladl jsem si spousta otázek, jestli se natočí něco vyloženě odhrávající se jenom v té duto zemi, když teď jako mají ohromný úspěch s tímhle. Byl bych pro, zapojte tam Anguira, Hedoraha z odpadku... Titana, eh, teď se nespomenu na žádnýho z dalších kaiju, Gamoru, eh, Gamoru Gameru, tu želvu, a prostě všechno. A nedělejte, eh, nedělejte, hlavně crossover s Cloverfieldem. No prostě dejte ty lidi kompletně pryč a nechte tam jenom ty píšery, to je jako jediný, co nás něco jako Něco jako Destroy All Monsters, ať to je. Přesně tak nebo jako Deadpool Kills Marvel Universe tak to, to bude King, no, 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 no. King Kong Kills Monster Universe a Ninja Universe. K versus Valiant Universe no, tak to takhle to mě bavilo, ale jako u mě teda už je to, že už jsem dosáhnul asi té hranice kde mě to jako bavilo a hranice už. debility no a už je už jako tu máč jako na mě no a tak můžeme asi přejít úplně k poslednímu filmu, kterým teda je Mortal Kombat který já jsem nedokoukal a nejdřív jsem mu to usnul to bylo včera, předevčírem. A když jsem se pokusil koukat dál, tak jsem to nezvládl a proklikal jsem si to jenom. A už to asi v životě nechci ani. bo to zabadit. No a ještě nemůžu nic jako moc k tomu říct. Mně ještě došla zásadní věc, že jsem měl říct, že jsme to samozřejmě viděli na HBO Max legálně. No, ano. A kdybyste se nás ptali, jak jsme to udělali, potřebujete mít virtuální kreditku a dobrou VPN. Ano. A mimochodem, musíte nastavenou na Los Angeles, protože nastavená na New York nefunguje. Mě funguje teď na Chicago. Jo, mm. mě přestává fungovat na New Yorku ale teď mi funguje na Los Angeles. Mě funguje na Chicago, zlatá střední cesta, víš co. A, dobrý, no. No, uh, já jsem si tady chtěl píknout nějaký uklidňováky, protože samozřejmě já se netajím tím a říkal jsem to i v několika podcastech, takže já prostě miluju Mortal Kombat z roku 95 od Tender'sna. Mám strašně rád ten celý ten Mortal Kombatovský lore, hrál jsem v podstatě jako všechny ty hry. Já viděl jsem dokonce Mortal Kombat Conquest, geniální seriál, který když kdysi běžel ve tři ráno na nově. Tak to jsem viděl také většinu z toho. Takže jako s tím jsem v pohodě, se vším vlastně jak s jedničkou, tak nejsem úplně takový fanoušek jako ty, jo. to nikdo. To nikdo. Samozřejmě. Jen to, jen to přiznej. Jen to tady řekni, jak jsi chodil do Půjčovny. No jako těch čárek tam bylo hodně, no. no. Každý víkend. A taky jsem teda nehrál všechny díly, to taky jako nemůžu říct. Ale hrál jsem Mortal Kombat versus DC Universe. A i ten má lepší příběh, než má tenhle nový film. To má to dobrý akovat. příběh, ten s tím DC. No? I ty crossovery z Pax Injustice jsou dobrý. Což je ale zajímavé, že vlastně tyhle ty crossovery z řekl, že budou mít ten nejvíc retardovaný příběh. A o to smutnější je, že nejvíc retardovaný příběh má adaptace, na kterou čekáš 25 let. 25 let uplynulo od dvojky, on. Od jedničky. Myslím, že že ta dvojka neexistuje. Přitom a... je lepší, jak tohle. A mě by, mě by nikdy napadlo, že to řeknu. Ale Leonetin natočil vlastně kempovitou srajdu, která má příšerný kostýmy, má úplně dementní příběh, má příšernou choreografii. A furt je to větší sranda, než sledovat tuhletu rádoby rádu by seriózní pitlovinu která nedá, nemá hlavu ani patu a zachází tam s těma postavama jak s nějakýma úplnýma mentálama. Z Liu Kanga udělali nějakého úplného vocasa, otravného, který vůbec není hlavním hrdinou, protože hlavního hrdinu si cucali z kvůli tomu, aby se na něj diváci napojili, taky ty diváci, co neznají lore. Což jako by mě zajímalo, kdo dneska nezná aspoň pár postav z Mortal Kombatu, když to je jako v podstatě už jako kolorit, ne? To Hele, zná každý. Já jsem, když jsem si pročítal... I, I like. Když jsem si pročítal recenze na Letterboxu, No. tak jsem narazil na úplně geniální uh, analýzu, která to jako nepojímala jako takovou tu typickou retenzi jako teď na ten film na bleju, ale bylo to, že vlastně to bralo z pozice toho studia, jak vlastně Varnéři přistupují k těm lidem jako filmům, který pouští na to HBO Max. A tam bylo hrozně zajímavé podch podchycení, že oni opravdu stejně jako Toma a Jerryho nebo i tu Godzilla, že oni to fakt berou jako taky ty produkty, jak to prodat tomu největšímu mainstreamu. To znamená, že tom a Jerry vlastně není film o Tom a Jerry, ale je to romantická komedie z hotelu, ve kterým kterém je By the Way, Tom a Jerry. A tady u toho Mortal Kombatu přesně jako vidíš, že když vznikly že jo, takový ty krátký filmy od Kevina Tancharovena, že jo, takový ten, amat ten, vlastně ten poloamatérský film, že jo, to měl asi 10 minut, a pak vznikly ještě takový ty Mortal Kombat Legacy se to jmenovalo. A byly to jenom takový, jakože modernější, trošičku realističtější, ale už se to orientovalo víc v tom lore, vlastně jako adaptace příběhu některých těch postav. Tam jste Raiden, byla tam Milina versus Kitana a podobně. A oni tím vlastně chtěli ukázat i ten proof of concept, že když jako to uděláme realisticky, tak to bude fungovat. Ale pak vidíš, že najednou to spadlo do desetiletího jako development hellu, kdy to studio řeklo, ne, ale my jako vlastně bychom to ještě chtěli pro ten jako mainstream, my to nechceme mít jenom jako pro ty hráče. A teď najednou jsou ty filmaři jako postavený do té pozice, kdy to nemůžeš ani udělat pro ty hardcore fanoušky, takže tam pro ně hodíš ty fatality, aspoň. Ale pak to musíš dělat jako pro toho blbýho průměrního diváka, který ho to stejně nezajímá, protože se na to podíváš, že si tam je Mortal Kombat, kde byl by vyspilovaný jako co? Na což je okrem v tom filmu jako odkaz a je to hrozně cringe jako všechen humor v tom filmu s česnou výjimkou Kejna, který je tam jako dobrý. A vlastně ten film jako trpí neuvěřitelně jako blbou scenáristikou, která si neví rady s tím, jak vůbec jako budovat nějak ten lore, aby to bylo pochopitelný pro lidi. Oni se to snaží, že jo, na tam máš toho, jak se jmenuje, Koule Yanga, že jo, to je ten hlavní hrdina, jo, který jo, jako jo, no. je potomek škorpiona. Což není spoiler, mimochodem, protože v první scéně víte, že má žlutý hadr jako škorpion, takže byste byli úplně retardovaní, kdyby vám nedošlo, že je to potomek škorpiona. A vzájem, ještě předtím je tam textem napsaný Ten turnaj a zemi spasí potomek Hanza Hasašiho. A celých 10 minut je prolog s Hanzem Hasašim. Takže jako asi víte, koho teď jako uvidíte v tom záběru. Jakože... Ale to ještě bylo docela v pohodě tohle. Ale to, já jsem si 20 minut a říkám si, do prdele, ty vole, co to je, jako, to, co to je za scénář, jako prostě kde, já jsem si připadal, kdyby na mě mluvil jak na pětiletý dítě, ale jak kdyby na mě mluvilo desetiletý dítě, který vymyslel příběh jako na záchodě, za si se četlo komiks o Mortal Kombatu. Úplně a, a hlavně jako by mě zajímalo, co ten člověk, jestli má něco bude i na tom a tohle to všechno, že jo? Když jako... No protože ten scenárista tvrdí, to... Že, jako, že, to nejvíc miluje tu sérii. Jo, tak to. Ale není na tom vůbec vidět. Já jako takhle, já třeba nemám jako problém s tím, že Uh, americkí recenzenti hodně jako kydali, na, ten, na ten film kvůli tomu, že tam není ten turnaj. Protože on je to vlastně jako by prequel, to, je to jako Mortal Kombat 0. No jasně, no. Víceméně. A ta zápletka, spoiler, uh, je o tom, že Shang Tsung se rozhodne vybít uh, vlastně hrdiny země ještě předtím, než začne ten turnaj, aby ten turnaj vlastně vůbec nezačal a oni kontumačně vyhráli. Což mi jako v základě nepřijde debilní. Co mi přijde debilní je, že Shang Tsung prostě z ničeho nic přijde do Raidenova chrámu a řekne, my jsme vás tady přišli vybít. Přičemž jako uh, Riden mu řekne, to nemůžete, porušujete pravidla. A Shang mu řekne, mě jsou pravidla u zadku stejně jako bohové. A udělají všichni. No tak jo, tak se tady jdeme jako poprat. Takže vlastně tam nejsou žádný stanovený pravidla, které by se dodržovali. A ten film jako vůbec nedokáže jako vysvětlit nějaké jako fungování toho světa Mortal Kombatu. Uh, kromě toho, že mi teda přijde absolutně ujetý, že tam mají ty kerky, který jako upřednostňují, že můžou v tom turnaj působit a jsou postaveny na tom, že musíš někoho zabít, abys tu kerku dostal. Takže vlastně i ty hrdinové jsou padouši, protože to je to všechno banda masových vrahů. Jako. To je úplně no to absurdní. Je, to je divný, no. Jako, no přesně se, kam jsi to dokoukal? Ty já nevím, ani už. Se do těch 20 minut? Tak to jsi ještě viděl jako opravdu jako, lepší, Ne, bylo, ne to? bylo, to relativně ještě v pohodě, no, ale pak jsem to zapnul dál a pak jsem to teda proklikával, a když se tam ukázal ten Goro, takovej ten jako podivný, který si říkal, že stejně brzo jako zařve. A tak pět minut potom se tam ukázal. No, tak jsem to jako kliknul dál. Jak se ta s tou dýkou Milína? Jo. Tak to taky vypadala divně jako. Spoiler. Taky umře. Oh. Ne. Ale to je úplně retardovaný. Prostě oni v tom filmu vzali z nějakého důvodu postavy, které jsou v tom loru jako důležitý a nechali je úplně vykydlit. Takže jako máš prostě milínu, která je jako klon Kytany a vlastně ta série je herně jako hodně postavená na to, že mají nějaký ten svůj jako svár mezi sebou, protože obě zápasily jako o přízeň, vlastně jako šokána. No a taky je ve většině dílu, že jo, potom už. Odně... Kde se ukáže ona poprvé? Nějak... Ve dvojce. Dvojka nebo trojka, že jo. Vedvojce. Dvojka. No. A od té doby chyběla jednou, dvakrát. Na... Jo. A velí prostě... se nepletu. A tady z ní jako zametou úplně jako brutálním způsobem. A Goro je prostě násob... několika násobný jako vítěz jako turnaje Mortal Kombatu a tady ho prostě největší noob, který nic neumí, za celý film nic neukáže, tak ho porazí dvěma tompama do očí a to ještě potom, co ho jeho manželka uh, sekne Gora jako zad sekerou, protože on neporazí nikoho sám v tom filmu. Já to prostě vůbec nechápu, jako ten film nedává vůbec smysl. Oni nebyli schopni přijít ani s takovou tou jedinou myšlenkou, kterou měl třeba ten Ender Snow film, že prostě každý jako je odpovědný za svůj vlastní osud a že vlastně musíš akceptovat, Nějakou svůj slabinu, ten svůj strach, a ve ho akceptuješ, tak dokážeš vyhrát. A to tady vůbec není. Tady je to postavené na tom, že když budeš, uh, když tě někdo hodně vyprudí, tak se ti svične nějaká schopnost a díky tomu, jako vlastně jsi takový Hulk. No, no, no. Jako, že prostě ti to v mozku. A to je prostě úplně jako stupidní a není to vůbec jako motivační v ničem, Není to, uh, jak se tomu říká, nemotivačně, takové jako, jako, jako že tě to pozbuzující, jakože by tě to něčím jako inspiro, inspirující. Takhle, není to vůbec něčím inspirující. A nejvíc to podle mě vystihuje, když přijdu do toho chrámu a Raynon se na ně podívá a řekne, jste všichni sračky, jděte pryč. A si říkáš, excuse me, jako, kde kam jsem se to jako právě dostal, jako, vraťte mi Kristofla Lamberta. To byl kdo ten Raiden, jak se mne, ten herec? To je ten Sanada. S, ne, to je jiný. S, Sanada hraje Škorpiona. Jo, to je Škorpiona. Ale je to taky to nějaký je ten... ten ne? Ta Sano, myslím. Jo, ta Asano. Asano. Ten, co hraje v Torove, že jo? Jo. No, jo, to je, tak hrozně... to je to je to jaký herec na hovno. no, mě on nic jako nepřevede, protože neumí kopat, že jo? A, a vlastně jediný, co dělá, takže mu svítějí oči a je hrozně zlej. A... Jako, jako bezdůvodně a pak tam udělá jednu, jednu, elektrickou zátaras a pak rozkopí a pak teleportuje hrdiny na různé lokace, ze kterých občas některý jako připomínají lokaci ze hry, aby tam udělali ty fatality. No. Jo, to je všechno. Jo. Jo, a pak je tam souboj mezi Subzirem a Skorpionem, který ukázali v traileru. Jo, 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 jo. to si pamatuju z toho traileru. No. A je, že oni to pak vypustili na YouTube asi 30 vteřin z toho souboje a to je 30 vteřin ze dvou minut toho souboje. <laughs> Takže to je to jako úplně celý absurdní a... a kdo vyhraje? A si asi škorpion, když má být ten hodný. Mm. Fakt jo. No tak je na začátku prohrál, aby na konci vyhrál. Že? A... Takže jako jediný, co podle mě jako na to můžu pochválit, je, že tam jsou hezký fatality. Je tam fatalita Drakaliu Kanga, který rozkousne člověka vejpůl. Jax člověku urazí hlavu tím, že, mu se, že, si, že si tleskne rukama, ale své má mechanické má. A ten se mi, a... zrovna jako pozdával docela, když jsem to proklikával. A jako ty designy jsou třeba v pohodě. Je, protože ho ale... hrál ten týpek, který ho jsem nesnášel Supergirl a tady vypadal normálně. A on je jako v pohodě. On je, jako v pohodě. Problém je, že ty postavy nemají vůbec nemají žádný. vývoj. Nemají vývoj, nemají charisma, nemají žádný dějový oblouk takže ty herci prostě nemají co hrát, takže jediný, co ti z toho úplnějí, jsou opravdu ty fatality, které ano, jsou věrný a je tam asi 6-7 fatalit, který si všichni pamatují ze hry, je tam spousta takových těch jako pohybů těch postav, vy uh, Viz sub udělá prostě svého klona ledovýho. A jako, ano, to je jako fajn všechno, ale to prostě nedělá dobrý film a mě hrozně irituje, že spousta recenzí jako mluví o takovém tom, jako pokud jste fanoušci předlohy, tak se vám to bude líbit. Ne, to je prostě blbost. Prostě. Pokud jste fanoušci předlohy, tak se vám budou líbit určitý prvky v tom, ale pořád, jako pokud aspoň trošku máte pro pro nějaké vyprávění ve filmech, tak se vám ten film nemůže líbit, protože je to úplný hnus, nekonzistentně napsaný Maglais, který tu sérii podle mě zabije na dalších 20 let. No, já se obávám, že pravý opak asi ne. Podle mě to bude mít teď ten úspěch. Já, jako dne, já, třeba jako upřímně potom na to nemám vůbec jako touhu vidět jakoukoliv dvojku. Takže A, jako, mám dojem, že bude. Jako pokud bude, tak já bych se hodně divil, že by na ní lidi koukali. Trošku bych se bál to, aby se jim nestalo co u toho Mortal Kombatu dvojky, že už na to vlastně nikdo nepřišel. Hmm. Což navíc ještě ta jednička byla jako považovaná ještě ve svý době za docela jako OK videoherní adaptaci, že jo? No to určitě, no to. Jo, a zatímco tohle, co jsem tak jako projížděl různý diskuzáky, tak jako ten hejt je docela masivní. Že ta, přijde mi, že ta fanbase je taková rozpolcená hodně. Takže nevím, no. Ale teda za mě je to fakt jako extrémní zklamání a není to tím, že bych o toho, jak mi někteří lidé vyčítali uh, na sockách, když jsem se vyjádřil, že to je podle mě fakt strašný. Všem už asi zdravíme movie zone, že jo, zase. zdravím vaška rybáře. Tak... Uh, jako to fakt není o tom, jako že bych o toho čekal Oscarový materiál. Ty jsi čekal kaviár, podle něj. Já jsem, šel, já jsem čekal duši jako duše jako kaviár jo duše ale bohužel prostě jako, když nedostanu ani elementární příběh ve stylu dejme tomu komanda ze Schwarzeneggerem aby tam aspoň nějaká motivace postav dávala smysl tak je to za mě blbý a mimochodem otázka do pléna ta holka, co tam hraje s tím koulem s tím hrdinou hlavně no. je to jeho dcera nebo sestra? Ta herečka? To je ta teta tý, co hraje to, ne? No já myslím, jako, co jako... hraje Raven v Titány já, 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 myslím jako v tom filmu. Jako, to. to. Jakože, jak to na to je působilo? Taková ta malá holka, co... Jo, jo, počkej, ne ta blondýna. Ne, myslím tu tu... Myslím, tu to, hol... to, je jeho sestra. To je jeho dcera, jo. Je to jeho dcera, což jako no. Karem, já jsem v půlku filmu žil v tom. No tak to já jsem v tom žil taky, no. Protože oni se k sobě chovají jako brácha ze ségrou. A ona v půlce filmu mu řekne tati. A já jsem udělal úplně. co, cože? Takže ten film je tak debilně napsaný, že není ani schopný jako vystavit vztahy mezi těma postavama. Jako, no. jako fakt bych chtěl vědět člověka, který mu jako došlo, že je to vlastně otec s dcerou. To podle mě jako nikdo, nikdo nemohl tušit. A podle mě to jako krásně definuje neschopnost těch lidí jako vyprávět ten film. A, A Van asi jako producent se na tom podle mě vůbec nepodílal. Podle mě je potřeba jenom podepsaný. Ne, že, že k tomu asi neměl co říct, protože mě od Vana asi baví všechno, co udělal. Tak jako bys Aquaman, který je elementárně blbej, ale je prostě zá, je to zábavná kravina. Ale vrátím-li se zpátky k tomu, co jsem říkal, tak v Aquamanovi bohužel nikdo nemlátí Nicole Kidman. Ale zase tam Nicole Kidman mlátili, No, je z druhé strany, no, pohle. no. A jako Aquaman je třeba, třeba, kdyby, Mortal Kombat byl jako Aquaman, to znamená over the top, prostě triková šílenost, ve kterým prostě jsou obří bitvy, což mimochodem je Mortal Kombat 11, ve kterém na sebe nabíjejí armády lidí tak vlastně já bych byl úplně v pohodě. Já nepotřebuju turnaj, nepotřebuju tam mít Johnnyho Cage, který evidentně bude ve dvojice. A furt se o něm mluví z nějakého důvodu. Tak jako je to Comic Relief, ale jako Comic Relief tady máš Kejna a je úplně v pohodě. Ale problé elementární problém prostě tohohle filmu je v tom, že tam jako ty postavy jsou blbě zpracovaný a ta, kterou si do toho vymysleli, je z nich úplně ze všech nejblbější. Takže jako, ne, vůbec ne, jako neumím si představit, že bych jako chtěl vidět pokračování. A jsem z toho jako neskutečně zklamaný, jako fanoušek, ale i jako člověk, který prostě má rád jako film a filmový právění. No. no, a já to nedokoukám. Jsem se rozhodl. A to je slovo do pranice. Tak jo, a já si myslím, že to můžeme ukončit. Uh, já si půjdu panáka, protože jsem mi trošku rozjel Jo, jo Jdeme tady. na panáka. Dobry. A budeme se těšit příště. Ano. Můžete čau, se, čau všichni. Čau.